Nevím, kdy mám něco čekat. Tak ne. Toč. Toč. Ty jady. Výborně, zprastě je. A dávejte si bacha, ať vás nekopnou dolů, nebuďte úplně na kraji, jo, když tam jsou adi. Tak, zaberte, ještě ne, jump, ještě ne, ještě ne, ještě ne, teď. Stečně ho moc netahejte teďka ze začátku. Ten někde tady. To trošku potáhněme. Tak. Bez toho. Toč. Teď máme lepší než předtím. Toč. Tak zaber to. Tak, pojďte ke zdi. Tak, můžeš ady. Jeden tam vzad. Já s tím neveď to nejde. Kam? Nebo už se blíží. Toč. Nádhera. Měli byste se ale držet spíš tamté grupy kvůli buffům, no. A my to máme poskládaný tak, aby... Já totiž to udržím nejdýl, no nevadí. Tak, pojďte remidžujte. Poslední fas, bacha, budou vajíčka. Vajíčka. Nebuďte u sebe, buďte vždycky trošku dál, ale máte prostor.
Tak. Dobře. Proč tam mám? Dobrá, jsem zapadl. Tak, tahej ho, lehy. Ty, on si pryč okamžitě. Bacha jo, vajíčka, vajíčka. Tak, Adi to chce. Damagujte, pojďte, ještě mu dejte, teďka už dejte, jump. No, teď je jsou toho druhého. Tak, ke středu, bacha, doč. Damage. Rýs tam má. Damage. Vajíčka budou. Vajíčka. A malý gabro. Běž. Ty kouličky. Jo, Foxy. Toč. Tak ty Ady, jo. A rozbít stěnu. Honem rozbít stěnu. Hlavní stěna. Jump. Tak, teď mu zakouřit, pojď. Dostadu? Vypadnu. Vajíčka. Tak, damagujte. Tam CC bar. Tak, a damage, full, všechno, co máte. Už jenom damage, nikam se netrhá. Full. Pojď. I dole. Máme půl minuty. Jdi dole. Vajíčka ještě. Doč? Jo! Yes! Tam, ty vole, yes baby. Cool. To bylo super. Ho. Jsi dostal akorát hovna, ty. Já jsem dostal to, co ty vende. Kdyby si to vyměnil. Nějaký... Gost.